Koukej, kdo koukej, Hanko, tady se krmí labuť a rockové. A jak pak bývá, tak je velká honička a strkání. Haló? Vidíš to, jo? Pán přinesl tady starý chleby a dával je labutí. Radkové k tomu všichni jsou úplně jak nadržení. Mají všichni hladký, leden. Není co sbírat, no a oni jsou ale zvyklí, víš? Oni to mě zde, že vždycky něco najedou. Zvlášť labutě, ty jsou takzvaně paso. Tak koukej. No.